Tak, dobrý den, vážení přátelé. Dneska mám pro vás rovnou trojici modelů od bývalých frogů, bývalých vlastně novo, a tohle to bude spíš nějaký takový ten bývalý nebo nevývozní novo, to byly takový ty indexy, takový ty různý Ogoňok a takhle z ty firmy. Jsou to tři modely, které jsem dostal od Jiříka ještě, takže Jiříkovi ještě jednou moc děkuju. Jsou takzvané pitlíkovky, jak tomu říkáme. Tady mám dva s návodama, jeden mám úplně bez ničeho, bez návodu. A já jsem si říkal, jak tady ukázat ty návody a tak, ale udělal jsem to tak, že vlastně teď postupně, co o těch letadlech budu mluvit, nebo o těch modelech, tak vám tam ukážu ty jednotlivé přebaly těch všech tří stavebnic. Takže začneme asi tímhle s tím Hellcatem. Hellcat, americký to námořní stroj. Já mezi tím, než najdu tady na ScaleMateu, tak byste tam měli mít vidět přebal vlastně toho vývozního nova. Tak, já jsem si to tady teda naťuk už na ScaleMateu. Můžeme se podívat, je to opět teda 70. léta. 1978, to je jako vlastně všechny ty, nebo většina těch novo modelů bývalých frogů, vlastně když asi odkoupili ty formy. Takže podíváme se tady na kompletní časovou osu toho produktu. A tady máme 72. roce, se můžeme podívat, tohle je originál frog, teda takhle vypadal originál obal frogu. Je to Grumman F6, F3, Hellcat FMK1, to bylo vlastně britský označení, že lítal i v britském letectvu. Tak, můžeme se tady podívat, jak vypadaly obtisky, protože na ty my se nepodíváme, protože je nemáme, ale to nevadí. Ještě se teda podíváme, jaký jsou ty ogoňky, nebo jak se to jmenovalo, tak to bude podle mě tenhle ten krásný přebal, takže to nebyl ogoňok. Podíváme se, co to je za firmu Mir, to je od firmy Mir. A to přebalovali v roce 80. letech, prostě tam byl tenhle ten nevývozní artikl, vlastně jediný, jak se dostali k nám do Čech, tak to bylo výměnou se sovětskými modeláři, že, přátelé. I když možná, teď si říkám, jestli možná se tady výjimečně, teď mi to má úplně nostalgicky vzpomněl, jestli já jsem ho neměl v tomhle tom přebalu normálně s těma, z té krabice, tyhle z té. Tak teďkon možná se tady dovážel, možná tady pár těch modelů, protože tohle mi nějaký povědomí, že jsem to, nebo mi to možná ten pionýr ze Sovětského svazu možná poslal v této krabici, ale já jsem to v této krabici měl, přátelé. A teď teda, když tak napište, to by mě fakt zajímalo, jestli tady třeba neprodával někde, možná třeba v Tuzexu nebo to, ale to bych to musel od někoho dostat, to jsem si sám nekoupil, to jsem tolik peněz neměl, a tož bonů, že jo. Ale fakt je to zajímavé, že to mám takhle v tomhle tom. Jinak můžeme se teda podívat na návod. Ten vám teď teda ukážu taky na tom prostřihu, protože ho tady nemám. Takže můžete se podívat, klasická frogácká stavebnice. Jeho základních pár dílů. Možnost zataženého podvozku tady vidíme. A prostě taková ta klasika, no, taková ta klasika. Tak a tady už, vážní přátelé, mám vlastně obsah toho sáčku, jak mi to Jiřík poslal. Takže vidíte, že už většina těch věcí je vyštípaná z těch rámečků, což nám nevadí, aspoň se budeme pořádně prohlídnout. A už tady z toho pohledu je vidět, že to je poměrně slušný model na svou dobu. Myslím si, že opravdu ten Hellcat, já si pamatuju, že když jsem ho stavil, tak se mi ten model fakt líbil. Takže není to úplně jako tak strašný, jako nebo na svou dobu, jak to nazval. Takže můžeme se podívat postupně teda na jednotlivé komponenty nebo části stavebnice. Takže začneme trupem klasicky a můžeme vidět pozitivní, samozřejmě pozitivní paneláž. Opět teda nevím, jestli to je, asi už to je poškrábaný od
soudruhů ze Sovětského svazu, jak se k tomu chovali. Myslím si, že takhle originál frok asi takhle poškrábaný nebyl. Ale jo, postavitelný asi. Máme tady teda spodní část nějaký. Říkám pozitivní paneláž, ale poměrně jemná. Zkusíme, jak to k sobě bude sedět zase opět. Jasně přemýšlím, že bych si nějaký takovýhle starý model fakt postavil před váma tady jen tak jako, já bych to asi říkal, jen tak z krabičky, a vy jsme tam na tom vyzkoušeli takový ty pro začátečníky, takový ty jenom základní věci, jak to stavět, jo, prostě rychlá stavba s nějakým základním tmelením jenom. A tak jestli si myslíte, že bych to měl natočit, tak mi už tak to napište do komentářů. Samozřejmě, jak se to stavilo, samozřejmě s tím, už jsem říkal, se stříkáním, že jo, stříkací pistolí, tak určitě to nenatíhl štětcem. Ale jo, tak tyhle ty jílitru vypadají slušně, můžeme se podívat na křídla. Vidíte, že nějaký panely tam jsou, tady teda opět nějaká propadlinka, taková. Budeme říkat, že to mají vlastně promáčknutý z boje. Jo, tak vlastně naznačení toho sklopení toho křídla. Asi na svou dobu si myslím, že to stačilo. Samozřejmě kulomety nemůžete čekat nějaký, že by byl nějaký tam hlavně pořádně stvárněný. Tady máme druhý křídlo, takže to je vlastně totožný jako to první. Propadlinka, možná tady taky trošku je, ale není to tak vidět. No to paneláž prostě klasická, a tady další propadlinka na křídle. A to zase bylo kolíček, no jasně. Klasický kolíček, který udělá tu propadlinku, jak jsem už tady o tom minule mluvil. Tohle je velká škoda těch modelů. Pojďme se na spodní křídlo. Já vidím, že tam jsou i nějaký krytky znázorněný na těch klapkách. Když ty samozřejmě nejsou odsouvatelný. Tady teda ty vyhazovači těch nábojnic by měly být samozřejmě vyřízlý. To by nemělo být takhle vystouplý. Ale jinak jako to vypadá poměrně slušně. Zkusím to dát zase k sobě, jak to k sobě jde teda. Jo, já si myslím, že v pohodě. Hellcata máte za chvilku postavení. Tak, si můžeme podívat docela fakt pěkně udělaný i stvárněný ten motor. Myslím si, že to vůbec není úplně špatný na svoji dobu. Dokonce má i dvě řady válců. Jo, takže žádný náznak, že by tam byl jenom jedna řada. A to si pamatuju, že v tom modelu, co jsem stavil v 80. taky bylo. Máte tady vlastně i nějakou tu přepážku motorovou, kam vlastně ty motory patří. Pak se vlastně celý zavřou do toho, do té gondoly. Takže jako, jo, poměrně vypadá i pěkně ta vrtule. Myslím si, že naprosto postavitelný model. Není tady těch chyb nebo těch problémů, co ty ruský stavebníci mají tolik zase. Nevypadá to, že by tady toho bylo hodně. Kola vypadají taky velice pěkně. Když se podíváte na ty podvozkové nohy, tak ty taky nevypadají vůbec špatně. Jasně, jsou tady to je udělení takový jako zjednodušení trošku. Když to tam zamáčknu, vyndám, to ještě vyndám. Tady to máte takový ten typický, to si pamatuju, že tam bylo co návodu nakresleno. Horkej nůž a zamáčknout tady ten, aby se vám to mohlo točit. Jo, ale prostě fakt jako prostě nemůžu proti tady stavnici nic jako namítnout. Tak se můžeme podívat ještě na sedačku pilota, jasně tady máme nějaký ten
jakou tu opěrku navíc, která tam nepatří. Pilot vypadá, jak když má na sobě nějaký kožich. A tak proč ne? Dáme se ještě na ten prosklený díl. Teď koukám, že jsou nějaký chyby. Tady ta strana je úplně vyštíplá a tady ta druhá taky část chybí, takže to je bohužel docela problém. Myslím si, že to tam bude vidět. Jo, koukejte na to, tady docela jako chybí kus kabiny, teda prosklený. Takže to je poměrně jako zásadní problém, když to budete chtít stavět, nebo kdybych to chtěl stavět. Samozřejmě tady by to šlo ošetřit, prostě vyříznout ten štítek jenom. Jo, vyříznout ten štítek a tohle to udělat, tadyhle tu část udělat prostě normálně z folie. A tadyhle to prostřední. Ale otázka, jestli se ta práce s tím vynaložená, aby se tomu jako vyplatila. A nebo koupit k tomu nějakou acetátovku, já si myslím, že ji někdo určitě bude vyrábět na toho Hellcata. Takže se ještě můžeme podívat, co teda ještě obsahují ty rámečky, které jsme neviděli. Nebo ty věci, co v těch rámečkách. Tady máme vlastně podvozkovou, kryt podvozkových noh. A tady máme v poloze zataženo. Jinak tady jsou pak ještě, tady na tom rámečku už není nic. Tady máme nějaký takový detailíky, jako ostruhový kolečko. Tady to máme ještě k podvozkovým šachtám a tohle snad je nějaký závěsník, nebo co to vypadá. Takže přátelé, dalším modelem, který si ukážeme, je tenhle ten nádherný stíhací francouzský stroj Morane Saulnier 406. Opět bývalý frok, tady máme opět přebalu teda vývozního Nova. A ještě se můžeme teda podívat na obrázek toho vlastně, který tady mám v té krabice, to bude nějaký index, asi nejspíš to bude zase nějaký sovětský přebal. A je to, jaký to máme ten sovětský přebal? Ano, to je nějaký index 157, index 157, Ogoňok to vyráběl, ano. Že já to tady opět najdu na ScaleMateu. Takže ScaleMate, pojďme se podívat na ScaleMate. Tady máme ten vývozní. A je to z roku 77, takže to je ještě o rok dřív, než tam ten kit, tam byl 78. Jdem se vydat zase na originál frok, kdy byl. Originál frok, ten 63, já si myslím, jestli už jsem ho tady neukazoval, toho originál froga, jestli jsem neměl půjčený tenkrát od Toníka. To byla devojtína, myslím, to byla asi devojtínka lidičky. Takže v 63. teď se můžeme podívat teda na ty další přebaly, které vlastně byly. Tady máme ten vývozní. A tady už máme ten index 157, index 157, index 157 ve třech vlastně. Ono to je vlastně de facto stejný, akorát mají trošku jiný zbarvení těch krabiček. Tady koukám, že pak to ještě někdo přebaloval. Kdo to ještě přebaloval, co to je za firmu? Factory Oděsa, aha. Factory Oděsa to tady ještě přátelé přebalovala takhle. Krásná, krásná krabička. Uznejte, že takováhle krabička, to se dneska hned tak nevidí, jo. To je prostě, ono už tady ta byla pěkná. Ale tahle byla ještě o level vejš a tahle, no tak tady to je taková. Ale tahle je fakt teda bravurní, přátelé, bravurní. No nic, podíváme se teď teda na návod. Takže opět můžete vidět takový ten klasický návod frogácký.
taková typická frugácká stavba. Takže tam vidíte ve velkým, já ho tady mám v malým, ale když ho tam máte ve velkým, tak asi nemá cenu vám ho ukazovat nějakým zmenšeným, zmuchlaným formátu. Opět tam teda není žádný kokpit, akorát ta sedačka pilota s podlážkou. Prostě taková klasicky jednoduchá stavebnice. Asi tady k tomu nemáme moc co říct. O žádných obtiskách, ani žádných imatrikulacích, tady není vůbec ani památky, takže můžeme jít rovnou na vlastně zkouknutí těch krásných výlisků, přátelé. Takže máme tady to opět mám takhle jako rozložení, protože jsem to měl opět poměrně na tady čtvrtém sáčku. Ještě tady pár věcí je, tak počkejte, tak já to tady si povedle, aby jsme to měli všechno kompletní. Jo, tady máme jednu vrtuli, jeden ten, protože ten mi tady chyběl. Tady byl jeden list vrtule, byl ulomený. Takže ho tady máme zpět, skoro v nejlepší formě. Tady si teda pamatuju, že tohle, když jsem měl už za těch komunistů, tak se to stavilo strašně blbě. Bylo to poměrně hodně práce. Tak, podíváme se na ten trup. Ale je to, jak jsem říkal, krásný stroj a to si určitě chci postavit v té 32 co nejdřív. Jako. A nekoukám, jestli tam je vůbec vidět nějaká paneláž. A jo, něco tam málo je. Něco hodně málo. Teď je to tam trošku vidět. Špatně se to zaměřuje. Výfuky, to je hodně naznačený. Ale co jsme za to dali, přátelé, když jsme to v těch 80kách dostali do rukou, že? Myslím, že jste asi vy stejný ročníky, co jsem já, pamatuje to velice dobře. Druhá polovina trubu, to bude praště jako uhoď. To bude to samý, stejná kvalita. Zase zkusím to opět dát k sobě, jak to bude ladit. Ale tak jako asi takhle to vypadá, že to jde dobře. Samozřejmě tady si zabrousíme, tady si za to. Podíváme se na překryt kabiny, jestli je použitelný. Tam ten u toho Hellcata bohužel byl problém s ním, že jo. Ale tenhle vypadá na to, že je znova, nebo že je ze Sovětského svazu. Tak vypadá snad, že ještě i dokonce použitelný. Nevypadá to, že by byl ani nějaký snad moc poškrábaný. Musím to takhle zakomponovat. No. Samozřejmě tady se to bude muset zabrousit, tady taky. No, myslím si, že tady bych to vyřešil, přátelé, asi tím, že bych si asi vytáhl novej. Ale potom otázka, jestli má cenu vytahovat tady novej, když pak nemáte nic vevnitř, jo. Koukat tam na takovouhle díru. Tak, já se na křídlo, horní křídlo, tím začneme. Opět takový ty typický frogácký náznaky, jenom nějakých vlastně panelů, oni ty krytky moc nikdy nenaznačovali. Tak, jedno křídlo, když se podíváme na spodní křídlo. Takový nějaký naznačení. Zkusím to opět zkompletovat, jak to k sobě pasuje. Kdyby to chtěl někdo někdy jako lepit, jestli to se to dá doporučit, jako aspoň, že se to dá vůbec jako sestavit. Ale vypadá to, že jako... Tady samozřejmě to chce hodně začistit, hodně to... Tady vlastně jsou zvlášť ty klapky. No je to prostě starý model, no, tady nemá cenu vůbec, jako vím, že tady třeba bude psát do komentářů, ježiš, co to je za příšernou stavebnici. Přátelé, takhle to prostě dřív bylo, takhle to prostě dřív fungovalo a my jsme za to byli rádi, že jsme tyhle modely měli. Takže, tak k tomu řekl. Se podíváme na pilota.
vypadá podle mě trošku líp než toho Hellcatu. Úplně neuvěřitelný, že taky dokázali udělat takový jemný ten vrtulový kužel, jo. Že ten vrtulový kužel je fakt malinký. Tady teda chybí ta jedna vrtulka, nebo ona nechybí, ona je tamhle, že jo. Ten abychom si ukázali, že ten Morán Souměr měl fakt malinký ten vrtulový kužílek. Tak, to jsem se ještě ukázal, jsem že ještě byla se zajímavá tady ta vyražení na Made in the USSR, jo, takže se vyrobeno v Sovětském svazu. Koukám s tím, si soudruzi dali práci, aby to tam měli, jo. Tady pak máme nějaký detaily, nějaký pitotky, je, vlastně to jsou ještě ty anténa a tady to jsou asi držáky. Křídílek zadních, myslím, že jsme to tam viděli v návodu. A tady máme směrovku. Podvozkový kryty a křídílka zvlášť spodní, zadní teda. Jinak když vidím tu směrovku, tak si vzpomenu, že v ABčku vlastně tenkrát byly obtisk na tady toho Morane Savoněra. Takže my, co jsme neměli, což jsme neměli asi 99% to exportní dovol, měli jsme ten ohoňok, tak jsme byli rádi aspoň za to, že máme tohle z toho. Tady se ještě pamatuju, to si pamatuju, že to mělo strašně slabý ty podvozkový nohy. Vidíte se ten nožička jak. A pamatuju si, že to celý ten podvozek byl takhle rozkročený. Strašně bylo to blbě, už si myslím, navrhnutý. Nevím, tedy jestli takhle Morane Savoněr měl vložně takhle ten podvozek od sebe. Možná, že trošku jo, ale tady to si myslím, že bylo hodně. Ale fakt jako zajímavý vzpomínky opět ve mě vyvolali to, vyvolal to zase ten model. Tak já to zase uklidím a podíváme se na další kousek. Tak vážení přátelé, posledním dnešním modelem, který si tady ukážeme, bude opět bývalý Frog, opět vlastně Novo. Opět to nejspíš nebude tohle, co tady máte jako na tom obrázku, tohle to vývozní Novo, ale bude to opět tenhle ten od Ogoňku a ten měl výrobní číslo Index 407. Takže my se můžeme teda podívat na nějakou tu stručnou historii tohle z toho, opět se dáme na ScaleMate. Takže v roce 79, až přebaloval tenhle ten vlastně tohle z toho stavebnici Novo. A když se podíváme na historii, tak jsem říkal, že to je poměrně nový model. Ono to na něm je docela dost vidět, že už je z roku 75. Takže už vidíte spíš taková ta pozdější produkce. Takže my se opět můžeme podívat na návod, přátelé. Opět tam vidíme, že to je takový ten typický frog. Andulák typu pilot US Navy, amerického námořnictva. Zajímavá to čtyřlistá vrtule. Tady teda musím říct, že ten motor nevypadá vůbec tak pěkně. Už to pak uvidíme u těch výlisků, jako u toho Hellcata. Tady to docela odflákli. Jinak poměrně jednoduchá stavebnice, je tam fakt pár dílů. Takže si myslím, že to asi nebude ani moc velký problém. Já si pamatuju, že jsem to stavěl v těch 80. letech a ten model ještě možná mám dokonce, přátelé, ve vitríně. Měl jsem ho tam, nevím, jestli to ještě mám, možná, že jo. Tak se si pamatuju, že vypadal docela pěkně, když se postavil. Fakt vypadal docela slušně. Takže můžeme se podívat, přátelé, na ty jednotlivé výlisky. Tak začneme opět polovinama trupu. Jo, zase taková poměrně hrubá tam paneláž. To už prostě holt je frok. Ale jinak, pokud si pamatuju dobře, tak si myslím, že se mi to stavilo dobře. Docela i rychle jsem to měl tenkrát postavený, ale hlavně tím, že ten model ještě asi mám ve vitríně, tak asi nevypadal tak úplně špatně.
Vidíte, že to k sobě docela lícvá, tak to všechny ty frogy lícvou. Co se mi teda na tom modelu už tenkrát líbilo, že vlastně měl takhle udělenou kabinu, že jste mohli udělat v otevřené poloze. Vidíte, že je poměrně čirá. Jo, není to poškrábaný nic, takže fakt postavitelný i v dnešní době. Jediné, co mě trošku limituje, je, že už to není druhá světová válka, protože ten Bearcat už lítal, pokud se nepletu, po válce. Takže to už tím, že jsem stavil model druhé světové války, tak už nebylo pro mě úplně tak atraktivní. Ale jak říkám, v té době to byl docela slušný model, tak se můžeme podívat na křídlo. Nějaký prach, to není nic, co by to... Tady vlastně bylo vidět, jak se skládalo to křídlo, to bude tam vidět. Jo, on skládal nějaký klub. Vlastně tady z té části se skládalo. Takže vidíte, že tam jako nějaký jako detailíčky tam jsou. Nějaká panáž tam je poměrně sice teda hrubá. Ale jde to. Zkusíme to zase k sobě poštimovat. Jo, to si pamatuju, fakt se to skládalo dobře. Myslím, že tady není žádný problém. A to letadlo je, jak je malý, tak výbacovatý, tak je hodně bytelný. Takže si pamatuju, že i ty podvozky tam držely pevně. A ono taky, když se podíváte na ty díry, na ty podvozkové nohy, už vím, proč se to drželi tak pevně. Jinak ty kanony jsou takový, to by byla ráže. Tenkrát jsem to snad jenom vyvrtal, nějak jsem to neřešil. Čtyřlistá vrtule, to mi teda bylo zajímavé, že ta neměla ten kůžel vrtulovej, to bylo vyloženě takhle jenom. Možná na tom něco ještě bylo nějaký malý ten, ale nebyl na tom takový ten klasický kůžel obětého typu. Tak jak jsem říkal, ten motor je takový hodně spartánský, jako hodně no. Tady si teda mohli kluci anglický jako si vyhrát víc. Jinak to se dávalo přímo nějak sem, že jo. Stavba fakt jednoduchá stavba. Tady mám ještě nějakou palivovou nádrž. Zívám do prčic, nevím proč, když to není tolik hodin, kolik je hodin. Já jsem se najet 4:45, no já jsem se najet na bašti a to, jak se člověk nají, tak prostě pak zívá a nejradši by se udělal buc. Takže to je palivová nádrž a tady se můžeme podívat na ty bytelné nohy, oni jsou fakt jako hodně bytelný. Vypadají pěkně, ale otázka, jestli nejsou až moc velký. Tady máme nějakou podvozkovou. Kryt podvozkový nohy teda. Jinak tady vidíte, že tam opět je spoustu z těch věcí, které tam nepotřebujete v té stavnici mít. Ale to zase můžete použít třeba na nějaký, potřebujete slabý plastík, nějakou destičku slabou, tak tady odnova jich získáte. Tak, můžeme se podívat tady na křídílka ještě. Vlastně rakety to mělo, ty vlastně jsem na tom modelu taky snad mám dokonce i. Tady jedna bombička a závěrečný rámeček, tady máme toho pana pilota, ten vypadá, je vidět, že je už takový nejnovější, že vypadá docela dobře už. Kola taky vypadají pěkně. No i to záďový kolečko. Takže vážní přátelé. Takže to je asi tak všechno, co bych vám dneska ukázal. Tady nebudu mít žádnou závěrečnou obrazovku, protože to mám všechno takhle v sáčkách. Tím, jak jsem neměl žádný krabičky, tak vám to tady takhle jenom dám na sebe jako hromadu plastu, co jsem dostal od Jiříka. Jiříkovi moc děkuju ještě jednou. Jak to přesně tak, jak jsem říkal, tady ty modely v těch 80. letech pro nás měli nesmírnou hodnotu. Dneska je to fakt už spíš jen taková ta vzpomínka,
Ale já ty vzpomínky mám rád, takže jsem za to strašně rád, že mi to Jirka poslal. Nevím, jestli z toho budu něco stavět. Možná to bych fakt udělal jedině nějakou tu rychlovku. Možná to je třeba to bírketa, že bych na tom vyzkoušel. Že bych třeba vyzkoušel nějaký takový ten základní. Možná, že bych na tom vyzkoušel třeba i základní, třeba s nějakým tu přerejt, jako nějak jednoduše. Já takový seriálek, jako stavíme retro model. Uvidíme, ale teď to mám v plánu tolik, že otázka, kdy k tomu by došlo, kdybych na to získal čas. Ale říkám, nejsou to úplně modely, které by patřily jako na vyhození. Tak jo, Jíčky, díky za pozornost a uvidíme se u příštího videjka. Čau, ahoj.